Přes 90 milionů korun. Tolik hlavní město hodlá investovat v letošním roce do rozvoje cyklistiky v metropoli. V Praze tak už letos přibudou cyklostojany a také vznikne několik nových tras či možností, kudy budou moci cyklisté bez obtíží projet. Myslím, že s tou nejvýznamnější věcí je právě vodní propust okolo Rokytky, kde skutečně se zlepší to pohodlí nejen pro cyklisty, ale pro všechny prochodce, pro maminky s kočárkami nebo tatínky. A pak je to cyklostezka budovaná směrem na Zbraslav, to je vlastně ta podél Vltavy, ta nejvytíženější cyklostezka A2. Kromě investičních akcí představilo vedení metropole na tiskové konferenci také nového pražského cyklokoordinátora. Tím je Pavel Polák, předseda Komise pro cyklistickou dopravu Rady hlavního města Prahy. Funkce koordinátora není nová, nové je pouze oficiální jmenování. Tuto funkci naplňoval svou prací předseda všech komisí, které doposud na magistrátu byly, tedy i já jsem ji naplňoval v letech 2 až 11. Je to funkce, jak už to má v názvu, která převážně má koordinovat. Například za posledních 10 let, jak jsem byl upozorněný ředitelem Státního fondu dopravní infrastruktury, tak Praha nečerpala ani korunu z balíčku, který je určen právě na cyklistickou dopravu. A je jedním z hlavních úkolů, aby od příštího roku a od to příštího dotačního období jsme mohli tyto peníze čerpat a nemuseli jít 100% cyklistickou infrastrukturu hradit právě z peněz hlavního města Prahy, ale právě z tohoto balíčku od ministerstva dopravy. Takže to je jedna, řekl bych, z těch hlavních funkcí. Pak je to samozřejmě koordinace napříč TSK, dopravním podnikem, se Středočeským krajem. Cyklistická doprava je podle vedení metropole čím dál více oblíbená. Jen za rok 2018 projelo městem podle údajů magistrátu 4 miliony cyklistů, což je o zhruba 2,5% více než v roce 2017. Natálie Forsterová, Televize Praha.